Tak, tady vidíte, že poletuju s Mavicem 3 tady na louce, mám distance 200 metrů a už od 15% je zvukové znamení, že mám poslední kapacitu k dispozici. Ale stále jsem schopný letět a já teďka jsem zvědavý, do jaké doby budu moct letět s tím Mavicem 3, než se dostanu na nulu. A hlavně, co se stane, až budu za 0% bodem. Takže já tady zase budu kroužit takhle kolem sebe, ale abych nemusel do toho pole, v případě, že si někam sedne, tak já budu tady blízko té silnice, kde kdyby si sednul, tak si tam pro něho prostě krajem dojdu. Jo? Tam jde o to, že teďka mám nějakých 15 metrů výšky, 18, 19, dobře, OK. A teď jsem 200 metrů daleko, 300 metrů, 12 minut, pardon, 12% kapacity, OK. Kdy mě ten dron vyzve? Nebo kdy začne přistávat? Miničko dvojka to udělalo v 5%, ale budu muset být furt v pohybu. Jinak teďka letím po větru, zpátky letím proti větru. Takže, a 10, jo. Takže 10%, teď to žve, critical low baterii, dobře, ale pořád výška 20 metrů, OK, zatím nic neřeším, rychlost už se samozřejmě snížila, to je jasný, a confirm, tak teďka už začne se mnou přetahovat. Dobře, já zůstanu těch 150 metrů. Landing. Jo, jasně. Tak, a já teďka, jak vidíte, jsem schopnej ho držet v 15 metrové výšce, jsem schopnej k sobě letět. Když se podíváme na stav baterie, tak 3,61 na článek, což je úplně luxusní. To znamená, teď v 8% začal natvrdo přistávat. Ale já jsem schopen s tím dronem letět, byť sníženou rychlostí. Jo, mám ho tady. A teďka můžu takhle kolem té cesty si takhle poletovat. Dokonce ho ještě můžu zvedat.
Takže se s ním v klidu můžu takhle přetahovat. A ještě mě to ukazuje, že můžu letět 2 minuty. To znamená, 2,5 minuty jsem schopný s tím dronem takhle ho držet ve výšce a letět sníženou rychlostí 10 km za hodinu, 11, dobře. A ještě nepřistávám, ano? Tak. Manevrovací schopnosti jsou furt stejný, dokonce teďka po větru jsem schopný letět trošku víc, 20, dobře. A když ho teďka zastavím, podívám se na baterku, 3,60. Stále bezproblémový napětí pro minika. Jo, a já jsem schopný teďka normálně ještě stoupu. Bez problémů. Jo, ukazuje mi to 5%. Tak já zastavím takhle ještě, zkusím kolem toho stromu. Tak. Oh. Tak teďka musím říct, že při těch 4% se mně zdá, že už to reaguje trošičku hůř. Tak, 4%. 3,8, dobře. Mně jde o to být stále v pohybu. Jo, teďka cítím, že už to není ono. A že ten dron reaguje prostě tak jako se zpoždění, nebo když udělám nějaký prudký, já nechci přistát. Tak, poslední minuta letu, ještě furt jsou schopný s tím dronem letět, držet ho ve výšce, napětí 3,58, v podstatě úplně v pohodě. Možná, že budu schopný, nebudu schopný. Já potřebuji vidět na cestu. Takže, 39 vteřin, 2%, 60 metrů, OK. Tak, jsem schopný stále letět. Tak. Pořád ještě jsem mu nedovolil přistát, ale teda ovládání je už hrozný harakiri. To je prostě strašný. Ale vidíte, že stále jsem schopný ještě mírně vystoupávat. Tak, posledních 14 vteřin, 10 vteřin. A já zkusím teďka se takhle pohybovat pomalinku kolem sebe. Co se stane, až bude nula. Tak je nula. Stále jsem schopný letět. Jsem stále v pohybu. Ještě pořád jsem nepřistál. Ještě pořád držím výšku 3,6 metrů. A to při baterii 3,55, což je na lipolku furt dobrý. A stále jsem ještě nepotřeboval přistát. Už letím dávno za hranicí 0%. Teď si jenom musím pohlídat napětí 3,54, furt krása. A vidíte, že se s ním peru, ale že nemám problém stále mu říkat, ty teď ještě nepřistáš. Ještě teďka za nulou jsem schopný stále ještě rychlostí 20 km za hodinu k sobě přiletět a nějakým způsobem to skorigovat, jo? Což si myslím, že z bezpečnostního hlediska není vůbec špatný. A když se podíváme znova na napětí 3,5, furt napětí, který tu lipolku neohrožuje. Samozřejmě nemělo by se to, ale z bezpečnostního hlediska jsem schopný stále 20 km za hodinu bez problému letět, jo? A dobře, já už teďka teda přistanu. Takže pořád ještě jsem schopný s tím dronem letět a teď už ho nechám přistát. A přistáváme při 3,41. Tak. A teď co se stane s napětím? Jakmile jsem přistál, baterka 38 stupňů, při dnešní teplotě minus 1 stupeň, ale napětí nám stouplo na krásných 3,44, což není vůbec špatný. No a teďka ještě stále ten dron bude žít, takže kdyby vám někde nouzově přistál, tak byste byli schopni tam přijet a možná s ním ještě navázat spojení. Jinak, dokud žije, tak dáte v podstatě mapu, dáte Find My Drone a dáte tenhle příkaz
a začnou vám takhle ještě, kromě blikajících ramen, pípat regulátory, respektive motory, jo? Takže takhle byste ho samozřejmě našli a takhle já to přeruším, vrátím se zpátky a to je všechno. Takže vidíte, že není problém s Mavicem 3 letět za hranicí 0%, je potřeba si pohlídat napětí a ještě při 3,4 mě stále neposlal úplně sám dolů, ale chci tu baterku šetřit, proto jsem přistál já osobně už na tomhle napětí, ale jak vidíte, stále si to drží 3,4. Jo, takže takový je dnešní test ukončený. Vidíte, jaké jsou možnosti tohohle stroje, když se dostanete do potíží, pořád tam máte ještě nějakou možnost to zachránit, pokud chcete k sobě doletět, ale je potřeba hlídat to napětí, nevím, kam až bych mohl zajít. Jo? Pozor, je to lipo, HVčko, pod 3 V 100% ne, jinak hrozí trvalý poškození. Díky za pozornost.